dýmem výfukovým zamlžený svět. Uprostřed šňůry vozu pomaloučku před. Výlet rodinný se koná právě dnes. Mí děti chtějí vidět, jak vypadá les. Už jsem byl s nima skoro všude. A děti loudí, táto, kdy už ten les bude. Co pak já vím? Dívka v informacích, když jsem se jí ptal, řekla, někde jistě bude, musíte jít dál. Prý snad na Moravě, nebo u Semil, podle tajné zprávy ještě kousek lesa zběl. Proč místo lesa moje děti nechtěli navštívit třeba skládku smetí? Těch máme dost. Ráno, až se skončí tenhle divnej sen, popujem si po ty šlapky, vyrazíme ven. Půjdem za nosem a vím, že ještě dnes najdeme skládku smetí, ale taky les. Pohoří z rezavýho plechu krásně se výjímá kapradí a mechu, popel a dým, kdo mi poví, co s tím.